Jmenuji se Jiří Koláček, jsem ředitel společnosti 2K Trend AS a naše společnost se zabývá výrobou plastových dílů, střikováním a to výhradně pro automobilový průmysl. Je velký nedostatek kvalifikovaných schopných zaměstnanců na trhu práce, což asi nejvíc limituje případný dynamický rozvoj společnosti. Tak na začátku byla ta potřeba vyřešit automatizaci toho projektu za účelem snížení množství potřebných lidských zdrojů, zároveň za účelem stabilizace toho výrobního procesu a řekněme i zvýšení produktivity v rámci toho výrobního procesu. Na základě této idei jsme prováděli výběrové řízení, kde jsme sháněli dodavatele této automatizace. Na konci toho výběrového řízení jsme vybrali dodavatele, který nám nabídl kompletní automatizaci a tuto automatizaci osadil robotem UR10. A takto jsme se vlastně dostali ke stroji Universal Robots. Vzhledem k tomu, že jsme se zaměřili hlavně na automatizaci výroby, abychom víceméně vyčlenili, řekněme, ten lidský faktor trošku z té výroby, tak konkrétně tenhle robot ten střikovací list obsluhuje de facto sám. Odebírá zálisky, zakládá je do střikovací formy, proběhne střikovací cyklus, no a robot potom zase odebere ty zastříknuté díly, uloží je na pás, no a pokračuje takhle dál. Stroj Universal Robots tady máme relativně krátkou dobu, máme ho někdy od srpna loňského roku, takže zhruba 3/4 roku nainstalovaný. Jednak jsme měli perfektní zaškolení, takže jsme se naučili, myslím si, robota ovládat poměrně za krátkou dobu. Pak, když už si to člověk dostane, tak říkají pod kůži, tak pak už není ta obsluha nijak extrémně náročná. Údržba je prakticky nulová. Vizuální kontrola úplnosti robota nebo celé té automatizace, a jinak údržba tam vlastně víceméně žádná není. Stroj zatím jede bez jakýchkoliv problémů, bez jakýchkoliv poruch, takže maximální spokojenost.